tam byl krásný záběr, kdy ona šla přímo k těm speciálním jednotkám a přes ten štít, který měli ti policajti, ty speciální jednotky, tak ona takhle jako tam k ním přišla a říkala, no ale vy nejste na straně lidu, vy nejste na straně Gruzie. Jo, a teďka k ním promlouvala a byl to, až bych řekla, takový jako možná mateřský rozhovor, kdy prostě ta prezidentka se nějakým způsobem snaží ne domluvit, jo, těm policajtům, ale byla to taková prostě zajímavá konverzace a hodně to potom kolovalo na sociálních sítích. Dnešním hostem podcastu Světový je Eva Karlíková, se kterou se budeme bavit o situaci v Gruzii. Já tě vítám u nás v podcastu. Díky za pozvání. Ahoj. Máme pro tebe dárek, je to čaj od partnera našeho podcastu Čajové bedínky, kterému tímto děkujeme, čaj ti po podcastu předáme. A pojďme se podívat na Gruzii, kde se protestuje, demonstruje už nějakou dobu a ty žiješ v Tbilisi nějakou dobu, takže si vlastně v centru toho dění. K těm důvodům těch protestů, k tomu se ještě dostaneme. Ale jelikož ty si vyrazila i právě jako do těch ulic, když se ty protesty děly, tak mě by zajímalo na začátek, jaký to je vlastně stát na té ulici mezi tou řadou lidí, kteří tam protestují, jaká je tam nálada, co se tam vlastně děje. To by mě zajímalo, jaký to je být přímo v centru dění. Díky za super otázku, protože já si myslím, že pro každého člověka to je jiný, jo? Ty důvody. Teď to vnímám spíš z toho pohledu expata, který tam žije. Jsou tam expati, kteří tam jdou čistě z nějaký zvědavosti nebo čistě za nějakým dobrodružstvím, za adrenalinem. Jsou tam expati, kteří tam jdou, protože sdílí nějaký cíle těch Gruzínů, že jsou si vědomi velmi dobře toho, za co ti Gruzíni bojujou. Celkově bych to za sebe popsala jako takovou euforii. Hlavně ten začátek, kdy začaly ty silné protesty, což bylo 28. listopadu, potom co vláda vyhlásila, že zastavuje přístupové rozhovory s EU, tak to bylo jako to bylo masový, jo? Prostě narůstavili na tu hlavní ulici před parlamentem se sešlo, já nevím, fakt mohlo to být třeba 200 000 lidí a ta atmosféra byla jako napjatá v tom, že jednak část lidí stála přímo před parlamentem, bušila tam do takových kovových zátaras, který bránili tomu, aby ty demonstranti mohli projít přímo jako proniknout do areálu toho parlamentu. Takže teďka vlastně zvuk toho bušení do těch železných zátaras vlastně se linul celým tím nádvořím nebo tím prostranstvím před parlamentem, tak to jako dodávalo takovou bojovnou atmosféru. A lidi teda hlavně ty první 2 týdny byli spíš naštvaní, jo? Byl tam cítit hodně hněv, zároveň bojovná atmosféra a pak teda ten první a druhý večer to bylo bojovný v tom slova smyslu, že lidi se tam prostě sešli a chtěli nějakým způsobem jako co nejostřeji vyjádřit to svoje rozhořčení vůči tomu rozhodnutí. A potom asi si myslím teď 3. den, nevím, možná nejsem úplně přesná, začaly zasahovat ty bezpečnostní jednotky, jo, speciální policie, kdy přišli na řadu vodní děla, házel se slzný plyn a ty protesty začínalo se třeba v 6-7 večer, ta masa lidí tam zůstala víceméně celou noc a v nějakých 5-6 hodin ráno se to většinou rozpouštělo. Jo? A teďka ty poslední, který tam zůstali, tak ty, protože už těch lidí bylo míň, tak rozehnávala právě ta policie s tím, že je rozehnávala tím způsobem, že koho jako zastihla, koho dohonila, tak ho brutálně zmlátila. To asi spoustu lidí, nebo věřím tomu, že se to dostalo do médií, jako případy těch zmlácených lidí, nebo záběry přímo, jak brutálně ty protestující ta policie mlátí. Jo, to byly fakt brutální případy. Jednak ty vodní děla zasahovaly, jednak házel se slzný plyn, nebo ty rozbušky se slzným plynem
do řady těch protestujících, takže tam třeba ty první 2 týdny všichni chodili s nějakým vybavením, jo, že brýle, maska plynová a spoustu lidí mělo u sebe i takový roztok na sklidnění očí. Ale přišlo mi, že stejně za pár dní ty lidi, jak se na to zvykli. A oni teda ještě byli naučení z těch protestů, které byly rok předtím. Jo? To byly zase protesty proti přijetí zákonu o zahraničních agentech, takzvanýmu. Takže oni už víceméně byli zvyklí na to, jak se mají při takových situacích chovat. Jo? Že mi vždycky třeba ti kámoši říkali, pokud to vodní dělo se začne k tobě přibližovat a teď se zahlásí, vlastně tam byla taková hlásná trouba, která vždycky zahlásila, že občané, rozejděte se, a to byl takový znak toho, že ty zásahové jednotky se budou přibližovat blíž k těm, že budou jako zasahovat. Tak to byl takový signál pro ty demonstranty, že se něco bude dít, že teďka přijde na řadu nějaký násilí, nějaká forma násilí, jo? Že buď to budou házet víc slznného plynu, nebo že zapnou to vodní dělo a budou to tam rozhánět. Takže ti Gruzíni už víceméně věděli, jak se chovat v takových situacích, takže věděli, že za žádných okolností nepanikařit, neutíkat, být v klidu, držet se spíš v postraních nebo na stranách, aby si potom mohl ujít, vlastně vzdálit se přes ty postranní uličky. Což teda taky určitý dny se ukázalo jako neúplně dobrý řešení, protože v postranních uličkách některé dny byla taky policie, která rozháněla protestující přímo v postranních ulicích. To se nám taky jednou stalo, že jsme vlastně si dávali trošku pauzu, byli jsme jako na záchod, nabít telefony v takové restauraci, která byla otevřená celou noc. Bylo několik podniků, které byly otevřený a který poskytovali víceméně tímto způsobem nějakou službu těm demonstrujícím, nebo taky se zapojovali tímhle do protestu, tím, že byli otevřený a tím, že třeba podávali teplej čaj, jo, což bylo taky potřeba. Protože vlastně stojíte tam celou noc na Rustaveli, když je kolem 0 a není to úplně příjemný, prostě když tam člověk má stát několik hodin. Takže tyhle ty záchytné místa byly hodně důležitý. No a teďka jsme se vraceli, že se jako vrátíme zpátky z té restaurace zpátky na tu hlavní třídu. A teďka koukáme, dav lidí utíká jedním směrem, teď teda jsme se otočili, teď druhý dav utíká jako zase z opačného směru. Takže vlastně, tam ta policie naháněla demonstranty z obou stran, takže jsme se jako přesunuli k řece, tam byla taková ještě ulička, kterou se dalo utíct, naštěstí. A to byl jeden konkrétní večer, ale bylo zajímavé, že každý večer nebo každou tu noc ty zásahové jednotky přijaly jinou strategii. Někdy ty vodní děla začaly zasahovat už třeba v 9 večer, někdy až v 11, někdy v 1 ráno, že vlastně člověk nikdy nevěděl, kdy to teda začne a na co se má připravit, nebo z jaký strany případně se ta zásahová policie objeví. Atmosféra byla hodně bojovná. Když jsem se tam bavila třeba s lidma, tak to bylo vždycky takový přátelský, protože oni byli zvědaví, že třeba já jsem byla s kamarádkou taky expatkou z jiné země a oni se nás ptali, to je super, že jste tady, jako to jste tady ze zvědavosti, nebo proč tady jste, tak jsme jim vysvětlovali, že máme jako podobnou historii, že to vnímáme, že ten nepřítel je stejný, že jsme si vědomí toho, že pokud se vlastně ten ruský vliv nezastaví v Gruzii, tak se nezastaví ani jako dál ve východní, střední Evropě a že jsme všichni potažmo na stejný lodi, jo. Byla tam taková solidarita, velmi pěkná a oni říkají, jako my tady třeba už stojíme, někteří to už byli starší ročníky, říkají, my už tady stojíme 30 let. Jo, my furt prostě od začátku, co se rozpadl Sovětský svaz, tak my tady protestujeme, protože furt je tady nějaká hrozba jako autoritářství a
oni říkají, jako ten ruský vliv byl v naší společnosti rizikem celou dobu, co máme nezávislost a my se celou dobu snažíme se z toho vymanit. A máme zkušenost i s válkou, vlastně 2008, kdy byla taková krátká válka, ale poměrně taky intenzivní a oni si to všichni pamatujou, jo? Nebo si pamatujou 90. leta, kdy byla zase válka s Abcházií, tam je vlastně spoustu i uprchlíků nebo potomků uprchlíků z Abcházie. A to jsou takové zkušenosti nebo traumata, které si ty lidi nesou s Ruskem a oni prostě ví, že pro ně jako nedává smysl žít v zemi, kde vlastně o té politice nebo o všem, co se v té zemi děje, rozhoduje Kreml. Jo, oni věří tomu, jsou přesvědčeni o tom, že všechny ty kroky, které vláda teď přijímá, tak jsou řízený z Kremlu. A vlastně kluk lehce nad 30 mu mohlo být, tak říká, jako neexistuje, aby jsme šli dál s Ruskem. To fakt nejde. Jako pokud tahle vláda vydrží, pokud bude dál přibližovat moji zemi k Rusku, tak já nemám důvod tady žít, protože já se cítím jako Evropan a já jako Evropan nemůžu žít v autoritářské zemi. A říká, že tohle je poslední boj. Jo, že jako tohle je můj poslední boj. Pokud já prohraju, tak já budu vědět, že jsem udělal maximum pro to, abych tomu zabránil, tomuhle vývoji. A zároveň, pokud prohraju, tak pro mě nemá smysl tady žít, protože vlastně nemůžu jako svobodně, nemůžu dál svobodně fungovat. A ještě teda mám 2 takový momenty, které mi utkvěly v paměti. Jeden je fakt jako ta bojovná atmosféra, kdy přímo před tou frontovou linií těch demonstrujících, kde se staví barikády a zapalujou se kontejnery a ty barikády jsou, já nevím, postavený prostě ze všeho, co ti demonstranti najdou, jo? Jako ať už z těch kontejnerů, nebo z plotů, nebo prostě lavičky se tam brali, všechno vlastně ta Rustaveli, ta dlouhá ulice byla jako vybrakovaná, řeknu, jo? Že tam fakt člověk, když se prošel třeba druhý den ráno, tak si říkal, ty vogo, tady ty demonstranti jsou vandalové, že to všechno ničí, ale ono dává to smysl, protože v momentě, kdy se potřebuje člověk nějakým způsobem bránit, jako postavit tu hráz, řekněme, tak bere fakt všechno, co je po ruce. A tam u té barikády, která byla takhle postavená, tak někdo tam položil z těch demonstrujících obrázek svatého Jiří, což je patron Gruzie. A ty tam byl jako svatý Jiří, jako ten rytíř na koni a teď mezi tím tam padaly ty rozbušky se slzným plynem a ještě ty první 2 týdny demonstranti používali rachejtle, jo, jako nějakou formu sebeobrany. Tak to byl takový vlastně zajímavý obrázek toho, jaká ta atmosféra byla, jo? Že tam je ten svatý Jiří, ke kterému všichni nějak vzhlíží, jako k tomu patronovi, který zároveň je nějakým symbolem té bojovnosti Gruzínů. A je to jako nějaký společný spojující prvek těch protestujících. A pak ještě se mi líbilo i to, že třeba fakt ta taktika demonstrujících zahrnovala třeba i to, že lidi zpívali, nebo že tam byl kluk, co měl takhle džembe a bubnoval tam na buben, jo, aby dodával tu bojovnou atmosféru. Nebo lidi tam nosili jídlo, nosili tam prostě jako teplej čaj, třeba tam byl k dispozici vlastně celou noc, nebo polívky, jo, že lidi vlastně různýma způsobama bojovali, že nešlo třeba jenom o to, že opravdu že ty rozbušky se slzným plynem házely zpátky do davu té policie, nebo že odolávali nějak těm vodním dělům, ale bylo to i o té solidaritě, jo? Že ty lidi se podporovali vzájemně i takhle mentálně, dalo by se říct.
Mně napadá, jak to potom vypadalo v Tbilisi přes den, teda když je člověk celou dobu na té demonstraci, tak chodí potom jako Gruzínci do práce nebo stávkujou, nebo jak to zvládají přes ten den? Těch prvních 14 dní, kdy byly ty protesty nejsilnější, to jako lidi, oni už se tomu i smáli, říkali, pro nás ten protest je jak kdyby druhá práce. Jo, my normálně přes den jdeme do práce a když se vracíme z práce, tak prostě víme, že budeme na protestu. A tam budeme prostě do 1, do 2, do 3 do rána. Pro mě to byla vždycky taková velká změna, protože já bydlím kousek za parlamentem a teď, když jsem jako ráno šla teda taky do té práce, tak jsem šla kolem parlamentu. Bylo zajímavé, že vždycky se svítáním tam naběhly nějaký uklidové jednotky, který ráno se snažili jako zatřít nebo zamaskovat, vyčistit ten parlament od různých jako nápisů, posprejování a bylo to taky trošku komický, protože stejně jako člověk ví, že ten den, večer, tam zase budou protesty a zase tam jako ti demonstrující to posprejují znovu, jo. Že to bylo trochu komický, ale dneska, nebo teda nevím, jak přímo dneska, ale před týdnem, když jsem odjížděla z Tbilisi, tak ten parlament v podstatě jako nemá úplně známky toho, že tam na začátku prosince takhle intenzivní protesty byly. A ony ty protesty jsou pořád, jo, jenom fungují v trošku jiný formě, už nejsou takhle intenzivní. Zmínila jsi právě ten odstup od těch přístupových rozhovorů s Evropskou unií. Ten se teda odložil do roku 2028. Já si pamatuju, když jsem byl v Gruzii v roce 2018, že tam aspoň v Tbilisi visely všude vlajky Gruzie, Evropské unie, že to už jako tehdy vypadalo nějak takhle blízko. Tak proč právě třeba teď se pozastavily ty přístupové rozhovory? Ty kroky vlády jsou už před volbama. Byly chaotický poměrně a nikdo si nedokázal úplně vysvětlit, proč například vláda přijala ten zákon o zahraničních agentech zrovna pár měsíců před volbama, jo? Že by si to vlastně mohla ušetřit a mohla by ho přijmout. Dávalo by to smysl, bylo by to logičtější přijmout ten zákon až po volbách, protože ta vláda si uškodila před volbama, jo? Že si jako poštvala proti sobě část populace, která by je byla ochotná volit, ale vlastně na základě toho, že přijala ten zákon a byly ty ostrý protesty, kdy taky ta vláda používala docela jako násilný potlačovací mechanismy, tak vlastně uškodila sama sobě. Takže když se třeba bavím s místníma, tak ani oni sami nejsou schopni pořádně vysvětlit nebo zdůvodnit, proč ta vláda k těmhletěm krokům se uchýlila teď. Asi jeden z těch hlavních důvodů je to, že 2022 začala jako ta plná invaze na Ukrajinu ruská. Přijde mi, že od té doby ta vládní strana, gruzínský sen, tak zaujala jako jinou strategii, jo? Že předtím to bylo hlavně o tom, že ta priorita jejich programu je integrace s Evropskou unií, jo? Že to byl ten hlavní směr. Zároveň ale nějaký pragmatismus vůči Rusku. Jo? Že oni například obnovili lety mezi Moskvou a Tbilisi, začal tam znovu proudit jako hodně turistický ruch z Ruska, spoustu jako i obchodů se posílilo s Ruskem. Ale ta linka sjednocení, ale linka přístupových rozhovorů s EU byla pořád vnímána jako priorita. A vedle toho i reintegrace těch okupovaných území Abcházie a Jižní Osetie zpátky do toho celistvého gruzínského teritoria. A to se vlastně změnilo po té plné invazi Ruska v Ukrajinu. Přijde mi, že oni se uchýlili ještě k více pragmatickému směru, kdy například v roce vlastně 2023 vzešel ten návrh na zákon o zahraničních agentech, což je zákon, který v Rusku je platný od roku asi 2012, už prostě dlouho.
ten zákon určuje nějakým způsobem vliv toho autoritářského režimu, jako potlačování nezávislých médií a neziskového sektoru, jo, že spoustu těch organizací nezávislých nebo nezávislých médií v Gruzii tenhle ten zákon poškozuje takovým způsobem, že je velký riziko, že vlastně pokud by ten zákon byl aplikovaný, což on teď například aplikovaný úplně není, jo? Což je taky záhada vlastně, proč když ten zákon se schválil, proč není úplně implementovaný. No, ale v momentě, kdyby teda vláda začala ten zákon naplno využívat, se jim začala naplno řídit, tak to v podstatě může vymítit celý občanský sektor. Vlastně znamenalo by to naprostý zánik kritických hlasů vůči vládě. Ty organizace buď to by se musely zavřít, nebo by případně mohly odejít do exilu, ale prakticky by to znamenalo konec, zánik občanského sektoru. Já jsem četl vyjádření toho i nového gruzínského prezidenta, o kterým se tak psalo, že je jako protievropský, že on řekl, že jako vlastně nepřestává integrace Gruzie a Evropské unie, jenom se to pozastavuje a že Evropská unie musí Gruzii přijmout jako taková, jaká je, takový jako vágní výroky. Jo. Vlastně nevěděl jsem, jak si to vyložit. A dokážeš říct, v jakém stavu to doposud bylo, ty přístupové rozhovory mezi Gruzií a EU, protože už to trvá, myslím, třeba 10 let nebo i díl? Jo, tam vlastně v roce 2014 tak Gruzie začala ty přístupové rozhovory s tím, že byla podepsaná asociační dohoda, pak tam byla podepsaná vlastně společně s asociační dohodou ta dohoda o hluboký komplexní zóně volného obchodu, nebo tak nějak se to oficiálně jmenuje. Je to vlastně dohoda, která umožňuje gruzinskému trhu přímo vstup na trh, na volný trh EU. Jo, takže prostě bezvízový, bezcelní režim. Zároveň to znamená i bezvízový vstup Gruzínů do schengenského prostoru. Takže to od toho roku 2014 pro Gruzii to mělo jako spoustu výhod. Teď si nejsem jistá, jestli to bylo minulý rok nebo 2 roky zpátky, tak Gruzie získala kandidátský status oficiálně, což byl velký krok a spoustu lidí to slavilo a myslím si, že to bylo i vůči té vládní straně nefér, protože to bylo vlastně po tom, co vláda přijala ten zákon o zahraničních agentech a vlastně nemyslím si, že úplně si to ta vláda vlastně zasloužila tohleto nějaké potvrzení té svojí proevropské linky, protože to jsou vlastně dva rozdílný směry. No a takže řekla bych, že ty vztahy s EU byly na tom velmi dobře. EU investovala spoustu peněz jako v rámci těch 10 let a vlastně jako mnohem díl investovala spoustu peněz jak do rozvojových projektů, tak do projektů jako demokratické transformace, jo, vlastně spoustu infrastruktury. Tam vzniklo díky podpoře peněz z Evropské unie. Takže ta Gruzie z toho hodně těží vlastně ten neziskový sektor. Tam z velké části funguje díky podpoře EU. Zmínila jsi ten status té kandidátské země, což by mě zajímalo, jestli je to něco, o co může Gruzie přijít. No, vlastně už o to přišla teďka, jo. Jakoby těma krokama, který ta vláda teď po volbách dělá a to, že vlastně ty volby byly sfalšovaný, jo. EU neuznala výsledky voleb, nebo respektive ne EU jako celek, ale jednotlivý země EU a spoustu členských zemí EU uvalilo sankce na současnou vládu. Vlastně nepodařilo se ty sankce uvalit jako EU jako celek, protože to blokovalo Maďarsko a Slovensko, ale vlastně většina členských zemí EU neuznává tu současnou vládu. Vlastně včera nebo 2 dny zpátky Estonsko přijalo jako rezoluci, nebo estonský parlament přijal rezoluci o tom, že neuznává současný gruzínský parlament. Jo, protože ty volby na základě
mezinárodních pozorovatelů, ať už to byli prostě pozorovatelé z USA nebo OBSE, tam mělo pozorovatelskou misi, tak ty volby nikdo neuznal. Takže i ten parlament vlastně není podle většiny zemí EU legitimní. Mm-hmm. Takže ty vztahy jsou teď spíš jako negativní. A spíš mi přijde, že ta gruzínská společnost se spoléhá na to, že ty sankce budou silný, že ty sankce, ať už ze strany členských zemí EU nebo ze strany Británie nebo USA, nějakým způsobem paralyzují současnou vládu k tomu, aby ten režim nějakým způsobem přestal fungovat, aby se rozložil. Jo? Že ty sankce pro tu společnost v Gruzii jsou velmi dobrým znakem, že se ty věci nějakým způsobem hýbou. Jo, že si myslím, že i na základě těch protestů, že jsou tak silný, že vlastně trvají do dneška, jo, že to jsou, už to budou skoro 2 měsíce, kdy nepřetržitě ty protesty jedou každou noc, tak věřím tomu, že ty sankce jsou něco, na co se ta gruzínská občanská společnost nebo ti protestující, na co se spoléhají, mimo jiné. Ohledně těch voleb, to se bavíme vlastně o těch parlamentních volbách, u kterých se podvádělo. Já jsem četl zprávy o nějakým třeba předvolebním nátlaku někde na těch venkovských oblastech, že ta strana Gruzínský sen si tam jako vydobíjí ty hlasy. Tak by mě zajímalo, jak se dá, nebo jak se podvádí u voleb v Gruzii, jo, když se takhle zeptám. Jo, spoustu způsoby. Vznikla dokonce investigativa o tom, že některý lidi byli podplacení k tomu, aby hlasovali za Gruzínský sen, za tu současnou vládní stranu, s tím, že byli jako nucení k tomu, aby vyfotili po tom, co zaškrtnou na kandidátce tu konkrétní stranu, aby to vyfotili a poslali to potom těm příslušným autoritám. To je jedna věc. Další věc je ta, že jednak probíhalo násilí v průběhu toho volebního dne v určitých volebních místnostech. Jsou důkazy o tom, že v určitých volebních místnostech taky lidi jako dávali více hlasů zároveň do té urny. Jsou důkazy o tom, že za plentou byli 2 lidi, který jako byl tam člověk, který jakoby zaškrtával teda tu konkrétní stranu, teď tam přišel druhý člověk, který se koukal do toho hlasovacího lístku, což je taky vlastně porušení těch volebních principů. No ale to hlavní je asi to, že letos v Gruzii při těch parlamentních volbách byl nový systém volby. Ta volba byla elektronická. A tam šlo spíš o to, jakým způsobem fungovaly ty jako stroje, do kterých se ty hlasy vkládaly. To je vlastně jeden z důvodů, proč lidi ani nevěří opozici, jo? Protože opozice věděla, jakým způsobem ty volby budou probíhat a věděli, jakým způsobem fungují ty hlasovací stroje, řekněme. A věděli, že v momentě, kdy ty vlastně na ten volební lístek zaškrtneš tu stranu, pro kterou hlasuješ, což ono bylo docela jednoduchý poznat, jestli hlasuješ pro opozici nebo pro vládní stranu, protože opozice měla ty jako vrchní příčky a ta vládní strana byla úplně na konci. A vlastně člověk musel od plenty přejít k tomu hlasovacímu zařízení, do kterého ten lístek vkládal. A jedna věc je to, že než tam přešel, tak byla možnost například od volební komise se podívat na ten tvůj hlasovací lístek a zjistit, v jaký části toho hlasovacího lístku se nachází ten černý puntík, kde si zaškrtnul tu stranu. A teď ještě bylo zajímavé to, že ty, jak vkládáš ten hlasovací lístek do toho stroje, tak to vlastně obracíš těma výsledkama vlastně od sebe, ale ta černá barva té fixy proniká na druhou stranu. Takže ty vidíš vlastně kdokoliv stojí kolem tebe, ať už je to volební komise nebo člověk, který v řadě stojí za tebou, nebo nějaký, já nevím, novinář třeba,
tak vlastně všichni jsou schopni vidět, pro koho si hlasoval. Což je taky porušení těch nějaký jako tajný volby. A o tomhle třeba ta opozice věděla, že tady je riziko o porušení vlastně těch volebních standardů. A proto vlastně třeba i ti demonstranti nemají důvěru v opozici, protože ví, že opozice je vlastně svým způsobem se podílí. Svým způsobem se podílí, ačkoliv částečně, minimálně na tom, že ty volby jsou sfalšované ve výsledku. Jo, a ty elektronické hlasování, to probíhalo třeba i někde mimo Tbilisi, jako po celé Gruzii, tímhle způsobem, že jako v těch venkovských oblastech jo. A tak dále. Jo, to mi přijde zvláštně, jakože něco takového jsem nezažil ani jako v Evropě, nebo jako u nás, a zrovna v Gruzii, že jako mají tenhle způsob hlasování. Jo, to bylo to poprvé, kdy tohle zavedli, kdy tohle zkoušeli a prostě myslím si, že to byl nějaký asi špatný management toho, jak ta elektronická volba mi měla probíhat. Jo, spíš to jsou nedostatky, kterých se nepodařilo asi podchytit předtím, než k těm volbám reálně došlo. Že si myslím, že v tom třeba nemusel být nějaký vyloženě záměr těch autorit, jo, ty volby sfalšovat tímhletím způsobem, ale prostě jsou to nedostatky, na který se přichází až posléze. No, každopádně v těch volbách tedy vyhrál gruzínský Sen, ta strana, která je pořád u moci v Gruzii. A mě by zajímalo, jaká je nějaká jako ideologie nebo směřování téhle strany, jestli se to dá nějak zařadit. No, já bych to zařadila jako populismus. Nevím, jestli bych vlastně dokázala charakterizovat nějak tu ideologii, protože vlastně v momentě, kdy oni začínali, což bylo v roce 2012, to končil Saakašvili a oni se k moci dostali taky díky tomu, že Saakašvili byl vnímaný jako autoritář, který opravdu drží tu zemi jako silnou rukou. Říkalo se, že to byl policejní stát. Jo, že ty represe, které se děly za Saakašviliho, zejména v ty poslední roky jeho vlády, to je něco, k čemu ti Gruzini už nikdy jako nechcou se vrátit. Jo. Občas jsem slyšela názor, že to, co se v Gruzii děje nebo dělo před volbama, teď před říjnem, takže pořád ta situace na konci Saakašviliho vlády byla horší. A že už nechcou dopustit, aby se to někdy vrátilo do tohohle stádia jako policejního státu. A to bylo docela jednoduchý pro ten gruzínský Sen, aby oni tu moc převzali. Akorát tam byl ten rozdíl v tom, že Saakašvili dobrovolně odstoupil. Což se teď neděje, jo? Že dobrovolně odstoupil, sice tam byl taky nějaká manipulace u těch voleb, ale nebyla tak silná na to, aby on násilně u té moci se snažil vydržet. Takže ta ideologie, kdy se gruzínský Sen dostal k moci, bych řekla, že spíš byl populismus. A myslím si, že se hodně nesli na vlně eurointegrace, protože to vnímali jako nějaký jako přání většiny společnosti, protože pořád to Rusko bylo většinovně vnímaný jako nějaký nepřítel už i kvůli válce a kvůli těm okupovaným územím. Jo, takže to si myslím, že to spíš byla ta hlavní ideologie nebo ty priority gruzínského snu. Ačkoliv nemyslím si, že udělali výrazně nějaký velký kroky pro to, aby se něco v téhle oblasti změnilo, tak ale ta rétorika byla nastavená, takže hlavní priorita je vrátit zpátky okupovaný území a vést dál přístupový rozhovory s Evropskou unií. A nějaký takový, jako nechci říct to přiklonění k tomu Rusku, ale nějaký ten pragmatismus s Ruskem může být třeba jako strategií, jak právě ty území vrátit zpátky, protože jsou to ty území, který jako okupuje Rusko, když to tak řekneme, tak jestli nějaký jako náklon by mohl přinést to, že Rusko bude svolnější ty území třeba opustit a vrátit do Gruzii. Jo, jako takový názor taky je slyšet často v té gruzínské společnosti, ale zase si myslím, že by bylo naivní si myslet, že vlastně Rusové nám pomůžou, nebo že
přátelský vztahy s Ruskem nám pomůžou k tomu vrátit zpátky to okupované území. Jo? Myslím si, že inteligentní člověk, člen té gruzínské společnosti si spočítá velmi rychle, že to je utopie, protože Rusku se velmi hodí to, že ta země je destabilizovaná těma okupovanýma územíma. Protože to je vlastně podmínka i vstupu do NATO. A pokud Gruzie by chtěla se někdy stát členskou zemí NATO, tak nemůže mít 2 okupované území na svém teritoriu oficiálním. Takže Rusku se to velmi hodí a sice ta retorika může zapůsobit jako nějaký manipulativní prvek, ale lidi, kteří jako mají nějaký, nevím, vysokoškolský vzdělání nebo prostě snaží se více porozumět nějaký svojí geopolitický situaci, tak si myslím, že ví moc dobře, že to je spíš manipulace ze strany vlády. A zároveň bylo několik ukazatelů, několik jako špatných zkušeností s tím, jakým způsobem ta současná vláda vlastně ty vztahy s Ruskem rozvíjela, jo, že třeba 5 let zpátky to bylo, do gruzínského parlamentu byl pozvaný člověk z ruské státní dumy a to taky rozpoutalo velký protesty v Tbilisi, při kterých taky byly použitý násilný opatření, jo, jako střílely se gumové kulky, jo, jako pár lidí tam dokonce přišlo o zrak, jo, že to jsou takový velmi negativní zkušenosti té gruzínské společnosti s tím, že je tady nějaký ruský vliv, teďka ten ruský politik je na půdě gruzínského parlamentu, dává nějakou řeč, teďka ten gruzínský parlament toho člověka přijímá a dává mu dokonce prostor, aby takhle veřejně promlouval, jo, na půdě gruzínského parlamentu, což tolik lidí pobouřilo a vlastně je to pobouřilo do takového stádia, kdy oni ještě byli za to bití tím, že do těch protestujících zase zasahovaly ty speciální jednotky a takhle násilným způsobem, jo? Že to jsou fakt traumata navazující jedno na druhý. Takže vlastně to zbližování s Ruskem ze strany té vládní strany gruzínského snu je pozvolný, ale řekla bych, že se zintenzivnilo takhle za ty poslední 2 roky. Ta strana gruzínský sen má za sebou vlivného zakladatele i Ivanišviliho. Mě ty gruzínský příjmení moc nejdou, jo? Takže chtěl bych se zeptat právě na tuhle jako postavu, kdo to vlastně jako ovlivňuje jako to dění nejenom třeba v té straně, ale v celé Gruzii. Já bych ho přirovnala k Babišovi, jo. Ale v té Gruzii je to taková figura, je to jediný oligarcha, který ho ta Gruzie má. To je člověk, který vydělal svoje jako bohatství v Rusku. On v 90kách žil v Rusku, tam založil spoustu společností v různých odvětvích, banku tam založil a nevím, nějakou společnost se železem v různých odvětvích podnikal a vlastně nezažil tu Gruzii v 90. letech. On vlastně nezažil tu Gruzii v té největší chudobě po rozpadu Sovětského svazu. A pak se do Gruzie teda vrátil už jako bohatý člověk, který postavil si přímo vilu nad městem, nad Tbilisi, která je jako ze spoustu míst ve městě vidět. Lidi jako můžou vidět přímo tu jeho vilu, která je jako obrovská. To možná, když jsi tam byl, tak si to viděl. Je to taková... Určitě jsem o ní nevěděl, že to je ona. Možná jsem ji viděl. Je to takový výsměch, mi to přijde, jo? Že to je jediný gruzínský oligarcha, který si postaví na tom nejviditelnějším místě ve městě obrovskou vilu a je takhle na očích všem Gruzínům, který jako žijou z výplaty do výplaty a jsou chudí. Jo? Řekla bych, že na základě nějakého populismu teda založil stranu Gruzínský sen, byl schopen si zaplatit masivní kampaň,
kterou se mu podařilo přesvědčit většinu lidí o tom, že dokáže ty lidi nějakým způsobem vysvobodit z toho policejního státu, který panoval za Saakašviliho. Na začátku si myslím, že ty lidi slavili tu změnu v tom roce 2012-13. On byl vlastně v roce 2012 chvilku premiér a potom z té politické funkce ustoupil a nějak se vzdálil, ale vlastně přijde mi, že nikdo nepochybuje o tom, že ta strana nebo ta veškerá politika je řízená jím. Jo, že on možná záměrně ustoupil z těch politických funkcí právě proto, aby nebyl s tou politikou spojovaný, ale je jasný, že ta strana je financovaná jím. A vlastně dneska už nikdo nemá ani pochyb o tom, že, nebo nikdo, protestující nemají pochyb o tom, že ty kroky, které vláda dělá teď v posledních dnech nebo i kolem voleb, jsou řízený z Kremlu. Jo? Že ty konexe, který Ivanišvili má s Kremlem, jsou prostě natolik silný, že ovládají reálně to dění v zemi teď. A ty konexe to nejsou jako spekulace, o nich se ví, jakože má pořád k tomu Rusku nějaký vazby. Tak on tam má spoustu peněz. Jo, to je asi to hlavní. Jo, že teď vlastně i v momentě, kdy na něj konkrétně jsou uvalený sankce ze západu, z Ameriky, ze spoustu členských zemí EU, tak pro něj to Rusko zůstává jako zásadním partnerem, bych řekla. V gruzínské politice tam potom byla ještě jedna událost a to byla volba prezidenta na konci roku 2024. Zajímala by mě právě ta situace mezi prezidentkou, jejíž příjmení nechám potom na tobě, a právě její vztah mezi tím gruzínským snem, protože on jí v roce 2018 podporoval, tu prezidentku, ale ona teď vystupuje vlastně proti tomu gruzínskému snu, i se odmítla vzdát toho postu té prezidentky, byť byl zvolený jiný prezident, tak by mě zajímala tahle situace. Jako stávající prezidentky, jak to tam vůbec vypadá v Gruzii? No, říká se tomu ústavní krize. A Salome Zurabišvili, bývalá prezidentka oficiálně, ona se narodila do rodiny emigrantů ve Francii, jako do velmi bohaté aristokratické rodiny, která žila ve Francii. Ona má západní vzdělání, jako velmi dobře situovaná paní, která se vrátila do Gruzie na pozvání Saakašviliho, kdy sloužila jako ministryně zahraničí v Saakašviliho vládě. Ale oni tam měli nějaký rozepře a teďka Saakašvili potom z té vlády se mu podařilo ji nějak vystrnadit a spekuluje se o tom, že ona mu to jako nikdy nezapomněla, že vlastně on Saakašvili v momentě, kdy se stal politickým vězněm, tak on byl jedním z těch politických vězňů, který mu nedala amnestii. Jo, že spoustu těch politických vězňů propustila na svobodu a toho Saakašviliho vlastně nechala ve vězení, ten je uvězněný doteď. No a myslím si, že to byl i jeden z důvodů, nebo tenhle ten vývoj událostí přiměl potom ten gruzínský sen k tomu, aby vlastně ji později pozval, nebo ji navrhnul ten post prezidentky v tom roce, nevím, 2018, tak bylo možná. Mně přijde, že lidi vnímají hodně jako takovou kariéristku, který dělá velmi dobře, že má nějakou vysokou funkci v gruzínské politice, ale myslím si, že ona v momentě, kdy se ta politika gruzínského snu začala velmi silně orientovat na Rusko, tak ona pochopila, že tohle už je příliš, že tohle už je za hranou a že to, jako ona nemůže s tímhletím dál se stotožňovat a postavila se spíš na stranu lidí. Jo? Že byly tam takové sporné věci, například když byl zavřený Nika Gvaramia, což je jako člověk, který zakládal opoziční televizi, jednu z opozičních televizí, tak ona měla možnost tohoto konkrétního politického vězně propustit na svobodu a neudělala to. Jo, že to jsou takové nuance, kdy si člověk říká, tyjo, jako ona měla moc nějak proti tomu vládnímu režimu zakročit z pozice prezidentky, ale neudělala maximum, který měla k dispozici. Ale zároveň teď vlastně v období těch voleb
A po volbách zejména, tak ona se jasně postavila na stranu těch demonstrujících. A co bylo velmi pěkný, tak například novináři, kteří byli targetovaní vládou, bylo jim vyhrožováno, že budou jako násilně napadení, nebo dokonce někteří z nich teda byli i zmlácení po volbách. To nebylo jenom po volbách, to bylo vlastně už v rámci těch intenzivních protestů. Tak ona ještě v době, kdy měla tu prezidentskou funkci, tak jedna z posledních věcí, kterou udělala, tak bylo, že jim dala státní vyznamenání. Jo, že to bylo takový gesto ocenění občanské společnosti nebo ocenění těch lidí, kteří opravdu bojují za zachování demokracie. Nějakým způsobem. Na půdě Evropského parlamentu vystoupila, tam sklidila velký ovace. Teď vlastně bylo taky zajímavý, ona, když odstoupila jako prezidentka, tak gruzínský sen se honosil tím, že má silné vazby s Trumpem, že Zurabišvili jako odstupující prezidentka už teda úplně odchází z té politické scény, ale teď Trump měl inauguraci a z těch gruzínských představitelů jako jediná tam byla ona. Ona dávala veřejné prohlášení, to bylo asi 2 dny předtím, než oficiálně odcházela z toho prezidentského paláce a měla projev na Rustaveli, zase prostě Rustaveli plná a ona v tom veřejném prohlášení, v tom projevu řekla, že odstoupí a že bude s lidma prostě, že její místo je na straně těch lidí, na straně těch demonstrujících, že nemá potřebu ten prezidentský palác dále jako tam zůstávat, protože ona i dostávala výhrušky od premiéra, že pokud neodstoupí, takže ji zavřou. Jo, a ona se vyjádřila k tomu tím způsobem, že nemá potřebu vlastně upoutávat ještě takhle na sebe pozornost, něco v tom smyslu, a že její místo je na straně lidí. Což jako lidi mi přišlo, že za to sklidila od nich velký respekt. Vedle mě stál kluk a na ní hulákal, že jako já tě miluju, že to bylo velmi takový přátelský a takový srdečný. Jo? A potom ona vlastně na konci prosince, kdy bylo výročí 1 měsíce od začátku těch ostrých protestů, tak vznikl po celé zemi lidský řetěz jednoty, se tomu říkalo. To bylo ve všech městech nebo ve všech regionálních centrech a v Tbilisi taky hlavně dlouhý řetěz z lidí. Tak tam taky participovala a vlastně přijde mi, že na každý velký akci, která od té doby k zániku toho oficiálně jejího prezidentství, která se děje, tak tam ona je. A ty lidi nějakým způsobem kolem sebe i jako přivolává pozornost, ale přijde mi to, že je to velmi pozitivní, protože ona teďka pro lidi je hlavním lídrem, nechci říct ani opozice, jo? Protože ona de facto nereprezentuje žádnou politickou stranu nebo žádnou politickou sílu, ale oni, přijde mi, že ji vnímají jako jejich reprezentantku, jako člověka, který pokud ten gruzínský hlas, demokratický hlas má vystoupit někde v zahraničí, tak je to ona, kdo promlouvá za ten lid. A oni ji takhle začali respektovat. Mm-hmm. No já jsem si právě říkal, že jestli by ona neodstoupila, zároveň nastoupil nový prezident, tak by jako všichni, nebo ráno přišli oba do té kanceláře, kde jako by měli oba úřadovat, jo? Že takže by vznikla jako taková zvláštní situace dost. No a teda ten nový prezident, ten už se prostě ujal svého úřadu a už nějak funguje. Ten už se ujal, už nějak funguje. Z těch lidí, mezi kterými se pohybuju, tak je to spíš taková jako srandovní figurka, která jako samozřejmě je nebezpečná, protože to je vlastně figurka, která splní jakýkoliv příkaz, který přijde ať už od Bidziny Ivanišviliho, což je ten oligarcha, nebo od Kremlu potažmo. Je to vlastně člověk, který razí stejnou rétoriku jako Ivanišvili nebo jako Kobachidze, jako premiér.
ta retorika je protizápadní. Nevím, jestli to do českých médií proniklo, ale vznikly taková jedna konspirační teorie o jako Global War Party, jo, jakože strana globální války, což znamená, že ono to hodně zaznívá v tom gruzínském veřejném prostoru ze strany té vládnoucí strany a je to vlastně konspirační teorie, která říká, že Západ se snaží Gruzii zavlézt do války s Ruskem, snaží se o nějakou ukrajinizaci Gruzie. A ona takhle vlastně byla postavená i předvolební kampaň té vládnoucí strany, toho gruzínského snu. Tam byly vlastně banery, které vedle sebe dávaly obrázky nějaké jako katedrály nebo nějakého kulturního dědictví v Ukrajině, který je zničený válkou, a v Gruzii, který je jako krásný, který je zachovaný. A ta předvolební kampaň byla postavená, nebo ty slogany byly postaveny na tom, že nechcete, abychom dopadli stejně jako Ukrajina, tak volte nás. A to byly fakt dehonestující obrázky, jako fotografie, který každý Ukrajinec, který v Gruzii žije, je tam velká ukrajinská diaspora, tak to jako ty lidi říkali, že to bylo hrozný, že to prostě nevěřili, že něčeho takového jsou ti Gruzíni schopni. Že to byl tak velký výsměch, tak velká dehonestace vlastně všeho, co ta Ukrajina do té doby udělala i pro Gruzii, protože vlastně ti Gruzíni jsou si moc dobře vědomí toho, že Rusko je svým způsobem limitovaný tím, že má teď spoustu práce na Ukrajině a nemá tolik sil možná věnovat se Gruzii. Připomíná mi to bohužel i taktiky českých stran některých, který takhle vystupují. Zároveň vím, že tahle retorika je všude stejná, že Západ se snaží nějak provokovat Rusko a tak dál. Ještě by mě k té prezidentce zajímala vlastně situace, kdy ona přišla na ty demonstrace, protože byla vlastně v táboře těch demonstrujících, tak jak se třeba k ní, nebo jak se v její přítomnosti chovali ti policajti, nebo ti, co zasahovali, jak tohle fungovalo? V průběhu těch prvních dní, tak tam byl krásný záběr, kdy ona šla přímo k těm speciálním jednotkám a přes ten štít, který měli ti policajti, ty speciální jednotky, tak ona takhle jako tam k ním přišla a říkala, no ale vy nejste na straně lidu, vy nejste na straně Gruzie. Jo, a teďka k ním promlouvala a byl to, až bych řekla, takový jako možná mateřský rozhovor, kdy prostě ta prezidentka se nějakým způsobem snaží ne domluvit, jo, těm policajtům, ale byla to taková prostě zajímavá konverzace a hodně to potom kolovalo na sociálních sítích. Přijde mi, že fakt všichni z těch minimálně z toho mýho okruhu, těch gruzínských kamarádů, tak všichni to viděli, ten obrázek, kdy ona tam šla přímo jako tváří tvář těm speciálním jednotkám. A to si myslím, že pro ně, pro ty Gruzíny vlastně na druhé straně toho tábora to muselo být hodně jako možná i transformativní, nebo nevím, jo, hodně silný. Takže ona od začátku byla na straně těch demonstrujících. Ty teda, když žiješ v Tbilisi, zmínila jsi teďka i tu ukrajinskou komunitu, tak se chci zeptat na ruskou komunitu, jestli žije teda v Tbilisi a jak se jí tam po případě žije nebo přežívá. To je těžký. Tohle je hodně těžký. Jsou různý Rusové. Jednak teda potkala jsem se s Rusama, který chodí na protesty. Je tam do dneška skupinka Rusů, která na ty protesty nosila várnice s čajem a chodila tam jako podporovat všechny. A já jsem se jich ptala, tyjo, vy nemluvíte gruzinsky, odkud jste? A já jsem si myslela, že to jsou třeba Němci nebo nějací prostě expati. A teď to z nich začalo líst jak z chlupatý deky. No, my jsme jako teda z toho Petrohradu, jo, a styděli se za to, jako nechtěli přiznat, odkud jsou, protože měli obavu z toho, že se na ně snese vlna kritiky, jo? Že Gruzini někteří mají tendenci házet všechny Rusy do jednoho pytle, nebo potažmo házet třeba všechny Slovany do jednoho pytle a nerozlišujou, nesnaží se s nima mluvit. Ale pak je zase
Je pravda, že je tam velká diaspora ruská v Gruzii, hlavně teda v Tbilisi a v Batumi. Batumi, to se, řekla bych, že to se jako proměnilo na rusky mluvící město. To je jako smutný, když tam člověk přijede a vlastně gruzinštinu skoro neslyší. Tbilisi je na tom jinak, protože Tbilisi je mnohem větší město a jako ta ruská menšina se tam nějakým způsobem dá jako trošku ztratit, ale je tam část Vake, která je známá tím, že jsou tam jako nejdražší kavárny, nejdražší podniky, nejdražší byty, tak zejména tam se začala zhlukovat ta ruská diaspora. A tam například jsou místa, kde vyjdete dovnitř a meníčko nemáte v gruzinštině, ale máte v angličtině, v ruštině. Jo, nebo vás tam pozdraví rovnou, prostě zdravstvujte místo gruzínského pozdravu. A to už si pak říkáte, že to je taky trošku jako podpásovka možná, jo? Že to je neúplně fair vůči té hostující zemi, protože ty lidi, nevím, jestli všichni, to nemůžu říct, ale myslím si, že jako všichni nějak berou za samozřejmé, že ti Rusové, kteří tam žijou, jsou lidi, kteří se rozhodli nežít v diktatuře v Rusku a rozhodli se utíct odtud, zejména teda po zahájení mobilizace. A to jsou lidi, kteří si taky hodně zkusili. Jo? Oni, nebylo to úplně jednoduchý přijet z Ruska do Gruzie. Někteří teda popisovali ty dny, kdy stáli na tom hraničním přechodu a taky v docela nehumánních podmínkách. A oni teď teda žijou v Gruzii, jsou vděční nějakým způsobem té zemi za to, že tam můžou žít, ale přijde mi, že nemají moc snahu se nějakým způsobem adaptovat, nějakým způsobem integrovat do té země nebo do té společnosti. Nemají úplně motivaci učit se gruzinsky. Teď teda nedá se generalizovat, protože znám Rusy, kteří se učí velmi intenzivně gruzinštinu a jsou velmi motivovaní, ale není to většinový případ. Jo? Jako spíš se setkávám s Rusama, který řeknou, pro nás je to moc těžký. Jo? A navíc oni jsou zvyklí na to, že většina Gruzínů umí rusky a že pro ně vlastně nepředstavuje nějaký, není složitý se s těma Gruzínama dorozumět, protože většina z nich umí rusky. A teď teda ještě je tam jiný aspekt toho, že spoustu Gruzínů mi přijde, že ani nedává prostor těm Rusům se nějakým způsobem integrovat. Jo, že je tam ta nějaká nevraživost, možná je to spojený i s těma traumatama, protože spoustu Gruzínů v mém věku, jo, kolem 30, tak oni prožili dětství v Rusku. A být Gruzínem, být jako gruzínským dítětem v Rusku znamenalo být šikanovaný. Jo, jako z různých zdrojů nebo od různých lidí na sobě nezávisle jsem se doslechla, že ten člověk byl reálně šikanovaný ve škole. Čistě jenom kvůli tomu, že je Gruzín. Jo, že má gruzínský jméno nebo že vypadá jako Gruzín. Má prostě ty gruzínský rysy, charakteristiky. A to jsou prostě traumata, který jednak se přenáší generačně a jednak teda ty lidi mají v sobě. Jednak jsou to třeba i lidi, kteří zažili obě dvě ty války, jednu v Abcházii, druhou 2008. A oni prostě těm Rusům nevěří. Ať už ti Rusové se můžou chovat jakkoliv přátelsky, tak pořád to jsou pro ně Rusové. Jo? A jsou to možná i z nějaký části předsudky, řekněme, ale zase na druhou stranu těm Gruzínům se nikdo nemůže divit, že Gruzíni jsou hodně ostražití vůči Rusům a že prostě nemají ani motivaci přijmout do té společnosti. A teď je to docela problém, protože vlastně vzniká tam taková paralelní, řekla bych, společnost nebo infrastruktura těch Rusů. Jo? Jsou to teda
kavárny nebo různý coworkingový centra, gym tam vznikl ruský. A teď je vlastně na zodpovědnosti, řekněme, každého expata, jestli si raději vybere tu gruzínskou kavárnu nebo tu ruskou. Jo, a teď se to selektuje. Teď jsou prostě separat nebo segregace v té společnosti a teď mi přijde, že vlastně vznikají dvě takové paralelní komunity vedle sebe. Což je zajímavý, no. Ale vlastně nevím, co s tím dělat. Nevím, jak by se ta gruzínská společnost s tím měla vypořádat, protože chápu, že tam jsou takový křivdy, který se dají vymítit a srovnat se s nima až po nějakých generačních výměnách. A zase na druhou stranu prostě chápu i tu ruskou stranu, že pro ně život v Rusku, zejména pro některý je nebezpečný, že to je jako hazard a že nechcou se vrátit. Ale zároveň teda oni říkají, že i ten život v Gruzii pro ně není dvakrát příjemný, protože oni, když interagují s tou gruzínskou společností, tak vidí, že nejsou přijatí, že nemají ani prostor se nějak moc integrovat. A ještě teda jedna zajímavá věc, kdy je spoustu barů nebo klubů gruzínských v Tbilisi, kam mají lidi s ruským pasem zakázaný vstup. Jo, a to jsou jako nejlepší místa, nejlepší podniky ve městě, kam prostě Rusové se nemůžou dostat, čistě kvůli pasu. A mám kamarádku, Ukrajinku, která prožila dětství, nebo vlastně v dětství se přestěhovali do Ruska a ona získala ruské občanství. Jo, když jí bylo 15, tak prostě získala ruskou občanku, ruský pas. A s tím ruským pasem potom na základě té plné války v Ukrajině, tak se přestěhovala do Gruzie. A jakmile se dostala do Gruzie, tak začala žádat o ukrajinské občanství. A to ukrajinské občanství dostala až teď 2 týdny zpátky. To jsme jako slavili doma. A ona říkala, že konečně za ty 3 roky, což je v Gruzii, tak má možnost jít do tady toho konkrétního klubu. Měla z toho obrovskou radost, protože nikdy předtím se jí to nepoštěstilo, ačkoliv ona jako národnostně srdcem je Ukrajinka a velmi silně tu svoji ukrajinskou identitu prožívá. Tak ale kvůli tomu, že měla ruský pas, tak ji do těchto míst nikdy nepustili. A i takhle vlastně funguje ta segregace těch lidí, jo? Že pro ty Rusy, který opravdu se snaží bojovat nějakým způsobem proti ruským dezinformacím, proti tomu ruskému režimu a jsou jako velmi kritičtí vůči, a to nemusí být jenom vůči Putinovi, ale prostě vůči čemukoliv, co nějakým způsobem projektuje ruský kolonialismus nebo imperialismus do té gruzínské společnosti, tak tyhle lidi jsou vlastně bití za to, jaký mají občanství, ačkoliv se prostě, oni to tak vnímají, že se blbě narodili. No. Nesou si to břímě toho Ruska na zádech. A u té kavárny, tam mě teda ještě zajímá, tam jako každý, kdo nevypadá gruzínsky, tak ukazuje pas? Ne, oni se tě vyloženě zeptají, při vstupu se tě zeptají, musí se vlastně prokázat něčím a třeba já, když jsem třeba taky procházela touhletou kontrolou, tak oni říkají, jo, Karlíková, prostě, že ten konec toho příjmení, tak každý si myslel, že jsem Ruská. A oni často, když na mě začínají mluvit, tak hnedka začnou mluvit v ruštině. Jo, protože nevypadám úplně jako Gruzínka, spíš připomínám jim Rusku a pak je jako zarazí, když jim ukážu teda ten český pás. Případně párkrát, když jsem pořádala nějakou akci doma, tak jsem říkala těm Gruzínům, který jsem zvala, že to bude akce, na který budou expati, budou tam jako různý cizinci a zároveň Gruzíni. A vždycky první otázka byla, počkej, a jací cizinci tam budou? Jo, že vždycky tam byla taková ta kontrolní otázka.
To stejné, když jsem si hledala ubytování, když jsem se ptala různě, poptávala jsem byty nebo pokoje a teď první otázka byla, odkud jste? Jo, že bylo hlavní pro ně vidět nebo ujistit se, že nejsem Ruska. Pak taky zmínila třeba to Batumi, tak by mě zajímalo, jestli tahle nálada z toho Tbilisi se přenáší do těch dalších částí Gruzie. Nevím, jestli třeba to přerůstá v jiných velkých městech v demonstrace, nebo jak se to tam vyvíjí. Jo, tak přirozeně, prostě největší, nejintenzivnější jsou v Gruzii, teda v Tbilisi. Ty regionální místa, tam ty demonstrace se taky přesouvají. Jo? Třeba, když jsem zmínila ten lidský řetěz, ten byl snad ve všech regionálních centrech. Jo? V Gori, v Zugdidi, nevím, Tel Aviv, prostě všude možně byl, dokonce i na sjezdovkách, protože velká část vlastně lidí z Tbilisi odjela lyžovat. Tak v různých lyžařských střediscích tak odtud lidi posílali fotky nebo videa taky z toho řetězu, že vlastně udělali lidský řetěz i tam. Takže mně přijde, že tohleto se daří ty demonstrace šířit i do regionu. Ty demonstrace probíhaly v Tbilisi i na Nový rok, na Silvestra a byla jsi tam přímo na ten? Jo. Jak probíhaly teda oslavy jako Silvestra a Nového roku přímo na těch demonstracích? Skvěle. To je jako jeden z mých největších zážitků, protože Rustaveli byla opět plná, jako vlastně celou noc tam byl takový dlouhý stůl, na kterým bylo cukroví, byly tam jako vánoční stromečky, různé vánoční dekorace, bylo tam spoustu jídla a pití a velmi přátelská atmosféra, koncerty, jo, jako lidi tam byli vlastně celou noc, různě korzovali a přišlo mi to jako taková vlastně krásná oslava nějaký solidarity, nějaký rezistence vůči tomu režimu a nebyly tam úplně známky nějaký bojovnosti, nebo takhle. Ta bojovnost byla vyobrazena tu atmosférou možná nějaký solidarity vůči sobě navzájem, toho, že ty lidi se sešli na tom hlavním místě, kde se setkává ta občanská společnost, nebo jako lidi, demokraticky smýšlející lidi, jo? Na tom hlavním místě, na tom Rustaveli se všichni sešli a bylo to pěkný, no. Vlastně oni říkali, takhle jsme nikdy Nový rok neslavili, tohle je poprvé, kdy ho slavíme na Rustaveli. A oni říkali, pro nás nebyla otázka, jestli to budeme slavit doma nebo na Rustaveli. Prostě teď se protestuje. My nemůžeme být doma. Jako teďka je jasný, že pokud chceme slavit, tak jediný způsob, jak to jako s čistým svědomím nebo jako tím nejupřímnějším způsobem, jak to oslavíme, tak je jít prostě na Rustaveli, kde jsou lidi, kde jsou stejně smýšlející lidi jako my a my víme, že tam nám bude dobře, jako tam se cítíme, tam jsme mezi svýma a pouze takhle my můžeme ty Vánoce, ty svátky oslavit plnohodnotně, jo? Protože pro ně vlastně není 24. prosinec nejsou Vánoce, pro ně Vánoce jsou Nový rok a potom teda jakoby ten religiózní svátek je 6. ledna. Jo, na 6. ledna vlastně tam byly taky ta Rustaveli byla plná, zpívaly se koledy a každý měl svíčku, to byla zase taková jako trošku spirituálnější průběh těch demonstrací, ale ten Nový rok, ten byl zase silný v tom, že to bylo jak kdyby jak kdyby prostě ti obyvatelé Tbilisi se rozhodli, že ty Vánoce oslaví všichni pospolu dohromady, ať už se znají nebo neznají, ale prostě všichni nějak se naladili na tu linku toho, že teď je to nejdůležitější období pro další vývoj naší země a tohle je způsob, jakým my budeme bojovat, jo? Že vlastně do toho nového roku vstoupíme společně a budeme se radovat za těch podmínek, které máme, z toho, že jsme spolu,
že máme nějakou společnou vizi a že společně chceme bojovat proti současné vládě a že věříme tomu, že to zvládneme. No a potkala si tam i někoho, kdo je právě opačného názoru? Jako ne třeba přímo na těch demonstracích, ale asi obecně v Gruzii, kdo prostě není v souladu tady s těma probíhajícíma akcema. Jo, tak ačkoliv ty volby byly sfalšované, ačkoliv třeba řekněme 20%, říká se o tom, že to je 20% toho volebního výsledku je podvod. Tak pořád prostě oni vlastně oficiálně ty výsledky získali něco přes 50%, takže když se odečte těch 20%, tak zhruba nějakých mezi 30-40 získali, takže pořád jako ty volby vyhrá, jako je to nejsilnější strana. Ale takže někde se ty hlasy najít musí. A to jsou hlavně regiony. Byl tam vlastně člověk, který říkal, že zákon o zahraničních agentech je velmi dobrý nástroj, jak tu zemi zbavit prozápadních vlivů, jak přestat vymývat mladým lidem mozky, nějakou jako liberálně fašistickou jako manipulací nebo rétorikou. Byl tam mladý kluk, který vlastně kluk z Tbilisi, který vlastně říkal něco podobného, že byl na nějakém školení, který pořádal USA, takže to bylo hrozný, že zase prostě používal tu rétoriku liberálního fašismu, což je něco, co hodně razí ten premiér v současné době. A přijde mi, že člověk, který se kriticky dvakrát nezamýšlí nad těma narrativama, který ta vládní strana používá, tak to přijme a vlastně to nějakým způsobem dá do kontextu s tím, co on sám prožil, ať už třeba na nějakém školení s USAIDem, nebo s nějakou neziskovkou, která je placená ze západních peněz. A pořád ta společnost z velké části je velmi ortodoxní. A nepotkává se to úplně s liberálníma směrama, který, řekněme, že jsou třeba je spoustu projektů financovaných ať už z EU nebo z amerických peněz, který se snaží třeba zvedat otázku práv sexuálních menšin nebo nějaký genderový rovnocennosti. A tohle jsou přesně témata, které jsou hrozně nepříjemný pro tu ortodoxní část společnosti. A ten zákon o zahraničních agentech, takzvaný, který byl schválený před volbama několik měsíců a kvůli kterým vlastně ty protesty vznikly, tak ten zákon pro tuhletu ortodoxní část společnosti je něčím pozitivním, něčím, s čím oni se stotožňují a co vnímají jako důležitý pro to, aby ta gruzínská společnost se nepodmanila tomu západnímu vlivu. Vrátím se ještě k těm demonstracím, protože tam taky bylo spousta lidí zadržených. Psalo se i o tom, že se vlastně neví, kde ti lidi různě jsou. Teď i s nima probíhají soudní procesy, tak by mě zajímalo, jak právě tohle probíhá v Gruzii. Jo, těch soudních procesů teďka je hodně. Vlastně od začátku těch intenzivních protestů, od toho konce listopadu, tak průběžně je spoustu lidí, kteří jako každým dnem přibývají zadržení a tím pádem každým dnem jako přibývají i ti odsouzení. Teďka řekněme, že zhruba nějakých 600 lidí je zadržených, kolem 50-60 lidí je odsouzených už. Minulý týden proběhl proces s takovou skupinou lidí. Jo. To bylo taky zajímavé, že tam vlastně hlavní figurant téhleté skupiny, Andro Čičinadze, to je velmi známý gruzínský herec, tak bylo vlastně v téhleté skupině asi 10 lidí, se kterým byl ten soudní proces. Ten soudní proces se vedl kvůli tomu, že oni obvinili tuhle skupinu za to, že dohromady organizuje státní převrat, nebo že jako dohromady
že to je prostě teroristická skupina, která je organizovaná, což bylo zajímavé, protože ty lidi vzájemně se neznali, jo? Že bylo jasný naprosto, že to je vykonstruovaný proces. A teď ten Andro, ta veřejně známá osobnost, on to popsal do médií jako, že si připadá jako z procesu od Kafky. Jo, on vlastně citoval Kafkův proces, říkal, já nevím, za co jsem souzený, mě to nikdo nevysvětlil, já jsem zvědavej na ten rozsudek, protože já furt nevím, za co jsem souzený. Jo, že říkal, že to je jako surrealismus tohle, jako co teď prožívám a jako já jsem ráda vlastně, že to natáčíme dneska, protože včera byl docela významný den ve vývoji těch protestů. Přijde mi to jako další milník v těch událostech, protože tady tenhle ten člověk, ta veřejně známá osobnost, se kterým byl ten soudní proces minulý týden, tak je člen jednoho ze státních divadel v Tbilisi. A jeho kolegové vlastně včera před tím divadlem postavili pódium a hráli hru, na který se sešlo taky prostě několik desítek tisíc lidí tam bylo asi. A ta hra znázorňovala tu současnou situaci, která teď v Gruzii panuje, jo? Jakoby nějaký proces, kdy funguje demokraticky smýšlející společnost, ale v zemi, která je jako autoritářská a snaží se ty nezávislí, kriticky smýšlející hlasy nějakým způsobem potlačit. V rámci té hry ti herci, kteří tam účinkovali, tak přednesli i jako manifest těch umělců, teď tam do toho ještě přednesli i dopis, který napsal ten herec z vězení, ten Andro, který ho soudili. A přišlo mi, že, nebo podle těch zpráv od kamarádů, který mám, tak mi přišlo, že se ta společnost postupně nějakým způsobem probouzí, jo? Že vzniká čím dál větší vlna nějaký jednak solidarity, nějakého jako postupného boje vůči té vládnoucí straně. A je to spojený i s tím, že spoustu těch protestujících, ačkoliv třeba oni nejsou zadržení, jo, že ty čísla těch zadržených jsou samozřejmě daleko menší než čísla těch lidí, kteří protestujou, tak ale pořád to narůstá, protože například jsou lidi, kteří třeba jenom blokovali ulici v rámci protestu, drželi banner a stáli na silnici a blokovali tím provoz. A různě díky kamerám nebo díky tomu, že policie stála vedle, tak se té policii podařilo identifikovat určitý lidi, kteří nějakým způsobem jako, třeba blokovali tu silnici, řekněme. A po nějaký době ta policie se ozvala potom těm konkrétním lidem a předvolala je k soudu. A těchto lidí je strašně moc. Takže ono taky je otázka, kolik lidí vlastně najednou kvůli tomu, že participuje na protestech, kolik lidí je vlastně zasažených, protože to znamená, že oni teda jsou předvolaní k soudu, teďka mají nějaký jako vroubek v trestním rejstříku, teď znamená to, že musí si zajistit advokáta, teď jako jsou to i nějaké finanční obnosy, které to sebou přináší a je to v podstatě zásah těch autorit do běžného života těch lidí. Jo? Že vlastně oni jenom na základě toho, že drží ten transparent, tak jsou předvolaný k soudu a vlastně neví teďka, co to pro ně znamená. Jo? Jestli teda budou platit pokutu, nebo jestli budou zadržený na několik dní, protože spoustu lidí bylo zadržených třeba na, nevím, 2, 3, 5 dní, ať už to byli lidi, kteří byli prostě jenom zadržený na těch protestech, nebo byli zmlácený a pak byli ve vězení několik dní a pak propuštěný, tak prostě dotýká se to čím dál větší části společnosti. A vlastně jsem ráda, že se to dostává víc do médií, jo? Že spoustu zahraničních novinářů přijíždí a daří se je spojovat s lidma, který zažili to násilí, který byli zmlácený, který pak teda na základě toho, že byli zadržený, zmlácený, tak strávili několik dní ve vězení, strávili třeba
několik dní v nemocnici, byli hospitalizovaní. Zažili třeba i to, že jim ta policie sebrala telefon, že jim projela vlastně veškerý, ať už třeba sociální média nebo e-mail, zprávy. Jo, že to jsou takový dehonestující formy chování, který ať už vláda nebo ty zásahové jednotky používají, který se nevím, jestli úplně dostávají do těch médií, že je spoustu věcí, o kterých ani ti Gruzíni neví, co se vlastně v tom vězení děje. Ještě bych zmínila jednu novinářku, která byla zadržená minulý týden. To je taky další takový, já to vnímám jako další milník, to je Mzia Amaglobeli. Teda doufám, že jsem řekla její příjmení správně. To je novinářka, která založila 2 docela jako silný nezávislý média, Netgazety a Batumeleby, a ona byla zadržená, vlastně policie často dělá zásahy do kanceláří určitých organizací nebo médií nebo opozičních stran taky. Vlastně taky opoziční politici taky byli takhle zadržení. No, tak tahle novinářka, ta je teďka taky zadržená a soudní proces s ní, teď si nejsem jistá, jestli už začal nebo probíhá, ale ta už zahájila hladovku, jo, že to jsou prostě postupně takový události, který se dějou v té nebo v té zemi, a zároveň nejsou možná pro zahraniční média už tak zajímavý, jako ty protesty jako takový. Jo? Že mi přijde, že vlastně je strašně zajímavý pro mezinárodní publikum vidět vodní děla a vidět jako zmlácený demonstranty. To je jedna věc. Jo? Tohle všechno se stalo, bylo to jako drsný, bylo to hodně špatný, ale ty věci se dějou dál, jako ten průběh událostí nabývá na intenzitě, ale v jiném směru. Jo, to, že už nejsou ty protesty tak intenzivní a to, že už neprobíhá tak velký násilí na ulicích v noci vůči demonstrujícím, neznamená, že to násilí neprobíhá jinak. A že neprobíhá třeba v průběhu těch soudních procesů. A teď to nemusí být jenom novináři nebo veřejně známí osobnosti, ale jsou to obyčejní lidi, obyčejní občani. Mhm. No. Ty se do Gruzie každopádně ještě vracíš, tak by mě zajímalo, co tě tam vlastně čeká, jestli sama pro sebe nějak předvídáš ten další vývoj, protože neubráním se, asi nebudu jedinej tomu, co se dělo před pár lety v Bělorusku, vlastně podobný akce, které tam vznikly po tom, co Lukašenko se stal už po několikátý, ani nevím po kolikátý prezidentem. No a tam vlastně to vypadalo tak nadějně, že se v té zemi něco změní, ale nakonec se tam nic nezměnilo. Tak si říkám, jestli třeba tenhle běloruský scénář je něco, čemu se Gruzie podobá, nebo má vlastní gruzínský scénář a jestli na základě toho ty jako dokážeš ne úplně třeba predikovat, ale předvídat, to je vlastně to samé, co v Gruzii může následovat. Často to lidi mají tendenci srovnávat s Ukrajinou nebo s Běloruskem. Já teda za sebe musím říct, že mně se to srovnání nelíbí. Jo? Že já si myslím, že Gruzie je v úplně jiné situaci. Myslím si, že to srovnání je hrozně jednoduchý a že vůbec nevypovídá o nějakém kontextu, ve kterém ta země se teď nachází, protože jednak Ukrajina, jednak Bělorusko jsou naprosto odlišné země. Jsou to jako velké země. Ta mentalita Bělorusů i Ukrajinců je jiná než těch Gruzínů. Teď teda jako musím říct, že já neznám, jaká je běloruská mentalita, jo, ale myslím si, že Gruzíni prostě fungují jako společnost jinak. Ta země je mnohem menší, je kompaktnější. Rusko je v úplně jiné situaci, než v jaký bylo v období ty běloruské krize. Nebyla vlastně ta plná invaze ruská, nebyla
v té době v Ukrajině, takže vlastně i ty ruské síly jsou, já to tak vnímám, že jsou rozprostřený do více míst, ale spíš bych chtěla říct, že potkala jsem tam třeba jako pár zahraničních novinářů, kteří tam vyloženě přijeli s tím, že očekávali, že ten vývoj událostí bude podobný jako 2014 v Ukrajině, v Kyjevu. A přišlo mi, že oni tam vlastně přijeli proto, aby natočili nějaký násilí, který bude probíhat, jo? Že se bude střílet do lidí a my tady musíme být, abychom to všechno zdokumentovali. A pak mi přišlo, že vlastně byli zklamaní z toho, že k tomu násilí reálně nedošlo, že ty demonstrace se vyvinuly jiným směrem. A přijde mi to hrozně omezený, jo? Že my vlastně z toho trošku jako západního pohledu, nebo z toho distanciovaného pohledu, který máme, tak vlastně očekáváme, že ty události se budou dít podle nějakého vzorce, na který jsme zvyklí. Jo. Prostě Bělorusko, Ukrajina, jo, Gruzie je další a teď to pojede, prostě už ten scénář známe. Ale přijde mi to jako neúplně, že se na to nedíváme s úplným respektem vůči těm lidem, protože fakt ta Gruzie funguje jinak. Jo? Že například to mi říkal kamarád Gruzín, že si myslí, že jedním z důvodů, proč ten vývoj událostí je jiný v Gruzii, je například to, že ti novináři jim se podařilo získat seznam osob, který jsou zapojený do těch speciálních složek, který byl, ten seznam byl zveřejněný v médiích. A teď ty lidi, kteří jsou součástí těch bezpečnostních složek, to jsou lidi sebraný různě z regionů. A teď, když jejich sousedi postupně zjišťují, že tady ten soused je v těch zásahových jednotkách, tak to ty lidi samozřejmě poškodí a jako poškodí to, nebo nějakým způsobem to paralyzuje ten systém. Teď ta země prostě tím, jak je malá, tak lidi vzájemně se znají a ta osobní reputace je pro ně důležitá. Takže to si myslím, že taky hraje roli v tom, jak ta společnost celkově se s tím vypořádává. A fakt jednak ti novináři jsou jako profesionálové v tom oboru, jo, co dělají. Oni mají celkově, ti Gruzíni, řekla bych, že mají velmi vštípenou tu myšlenku jako osobní svobody. I ta jejich hymna, prostě tam se neustále opakuje slovo svoboda. Jsou to bojovníci, prostě myslím si, že ačkoliv třeba fakt, ono to teď vypadá, že ty protesty slábnou, ale prostě jenom se ta rezistence přesunula do jiné sféry toho života. Jo, že každý týden je nějaký velký strajk, je nějaká stávka, jo, že lidi prostě nechcou participovat na fungování té země. Spoustu zaměstnanců veřejné sféry, různých ministerstev podepsalo petici proti tomu násilí v rámci demonstrací a byli následně vyhozený ze svých pozic. A ta vláda, ty ministerstva to udělali, jako vyhodili ty lidi a až posléze si uvědomili, že ty pozice byly docela důležitý a že vlastně teďka tu práci nemá kdo dělat, takže to působí, jak kdyby ten stát nějakým způsobem se rozkládal jako ten systém sám zevnitř a ti Gruzíni, oni jsou si toho vědomí, takže vlastně nepřestávají jak v protestech, tak ve stávkách, tak v různých jako protestních akcích typu různých pochodů. Bankovní sektor se například postavil na stranu demonstrantů. Jo? Vznikl fond pro podporu demonstrujících, který například využívají demonstranti nebo ti lidi, kteří jsou předvolaný k soudu. Tak vlastně tenhle ten fond používají, aby si mohli dovolit třeba nějakého advokáta. Jo? To je jeden z těch účelů. Nebo i síť podnikatelů podepsala prohlášení proti vládě. Jo? A ty podniky, které to prohlášení podepsali, tak to jsou třeba to jsou velký hráči, jo? Třeba největší operátor telefonní nebo
McDonald nebo Spar, jo, tak velký obchodní řetězce. Že to je takový celospolečenský hnutí, který funguje napříč celou zemí a zároveň teda tomu pomáhají i sankce ze západu. A přijde mi, že ta společnost si je vědomá toho, že to je běh na dlouhou tráť, ale že jsou na dobré cestě. Jo, že jenom prostě je potřeba, aby nepolevili, aby ty stávky dál fungovaly, aby ta společnost nějakým způsobem držela při sobě. Jo, a myslím si, že zrovna i ten včerejší večer, kdy bylo to veřejné představení, kdy vlastně zase ze strany těch umělců vznikla nějaká obrovská iniciativa, tak si myslím, že to je jako další z těch milníků, který pomůže ty události nějakým způsobem nakopnout. Já jenom uvedu i pro diváky, že natáčíme 24. ledna, takže ten večer byl 23. ledna. A děkuji moc za popovídání o Gruzii. Já taky děkuji. A děkuji i divákům, posluchačům, že jste si nás poslechli. Odebírejte nás i pro další zajímavé podcasty a uvidíme se zase příště.